Takže dobrý den, dámy a pánové. Jenom mám v puse citaci tabletu, takže ze začátku budu trochu failovej, ale to je jedno. Vítejte u dalšího videa. Je to Irelia Solotop. A jejich talon má hustý skin, který jsem v životě neviděl. Respekt. Ale to nic neznamená. Jsem v primejdu se všema kromě Jaxe. A mám duotop. Takže bude zábava. jinak toto jsou nějaké nízké levely. Toto by měl být už profík, má nějakých 300 vinů. Je to unranked, nehraje zatím ranked, nevím, asi nechce. Ale to je jedno. Máme proti sobě dost divný tým. Možná Treasure je carry, toto tady je supporta. Tito dva jsou na topu, já tam nechci čobrata s Ignitem. A toto je mid. Nebo, nevím, nebo jsou troll, toto je top. Toto je taky top, toto je mid. Toto jsou bot, lol. Teď jsem se do toho trochu zamotal. A Jax je Wooden. No. Snažil jsem se hodně o solo top. I když to vypadalo ze začátku, že to bude duotop, ale nakonec to byl solotop, takže... No tak. I dneska nefunguje myš nebo co. Ještě se mi to laguje, lol. Jo, už je to lepší. Tým. Nevím. Pomozte jak se vypluje. Ne, čuga tam nechci. Co ty šašku? Retardé, vole. Kurňa, ta Varda tam nevidí za tu stěnu. Jsem nečekal, ale teď to nemá. Už mi to nedáš. Nerošťáku. Ale šikana bude. A na mě, bohužel teda. Protože Cho'Gath je dost dobrý. Cho'Gath na topu to je Mordor. To je snad horší než Mordekaiser. A minule jsem měl Shyvanu, takže Shyvana je lepší. Jo. Na takový ten dev než Irelia. Když ten Talon ne, s Talonem ne. Lol. Tak já si nezafarmím. Dobře, borci. Farmy budu po... Are you retarded? OMG. Retardi. Stilnuli jim blůčko. Ach, tak to už by snad... Dupni si, blbečku. Nebyste furt jedničky? Jste dementi. Pozor, borci jsou dvojky, takže... Žádné akční... nic. No ukaž svůj skill. Blbečku Talone, spíš bych měl asi fokusovat Talona, počkat co má Talon za itemy. Má taky lifesteal. Jo jako. Mm-hmm.
Jo, tenhle tady dostal od věže. Já vás tady tak budu sledovat. Vy mě tu zatím budete expit. Už jste trojky konečně. Až jeden z vás odejde, toho druhého zabiju. Co si myslíš, že mi trefíš? Chceš něco? Chceš něco? Ranu od věže? Ranu od věže chceš? No jo, dobře tedy, budeš mít ranu od věže. S vámi je zábava, borci. Ale pušnou mi věže, si se nebudu víc snad. Lakr. Lakr. To je takovej lakr. To není možné toto. Tak pojď ty, chudáku. Ukaž se nám, vole. Bojíš se? Už ne, co? Co jsi koupil kapičku? Proč se mi zdá, že mám lagy? Ale žádné FPSka nic ne to. Nevím. Lol, ať jdou do prkna s tím. Tak šmejde, dostal jsi? Jsi napoukovaný? Ten druhý chudák nemá manu? To je blbý, hoši. To je... Hej, nechtěl by... No ještě misuje. Nemá manu a dovolí si misovat. No, tak to je teda paráda. A já jsem noob, oni jsou na duotopu a já jsem noob. Hele. Ten se tam lifestyluje, ten. Co pak, vyprcal si dva poušny? Z pěti? Noob? Počkej, oni nemají jungle, že? Takže já si tady můžu volně dělat, co chci, že? No, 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 neštve vás to třeba. Mě by to štvalo, kdyby mi to někdo dělal. Ale vás to evidentně neštve, no. Možná trochu. Ano, myslí to. Hej, to Silence mi dá vždycky tak pozdě, tyjo, kdyby mi to dalo možná dřív, tak mu nic neudělám, no. Video body, že? Tuším. Enemy, nevím, kde je Fiddly. 3-0 Wukong, ty vogo. Tak, ultimátka. Tak, teďka jsi to vykoumal. Ale, asi poprvé, tak. Come on! Pojď tu věž, ať vás tam můžu stunout. Co Jax? Jax je štverka. Noob. Taky vybiju notebook. Nechápu, proč jsem lezl vůbec. Šmejd. Jako a proč surrender? Mě ta hra baví. Dobře, toto mi teda sice nevyhovuje. Co mi dělá? Ale furt mě ta hra baví. Ježmarja, co jde už někam, ten otravný retard.
Lol, ani jsem to nelast hitnul, tak to nechcete. Jezus. Budu hrát za týmo. Ano, hraj za nejvíc sráčské čepy. True will cannot be defeated. To je chudák, ty vogo. To je fakt chudák. Debilní chudák. Nechce mě nechat jít back. No, myslel jsem, že to kvéčko bude dřív. Měl jsem zůstat pod tou věží. Bylo by to lepší. Už failuju. Už failím. Na tom botu to je na surrender. Ve vašem případě, borci, bych se o hardy vůbec nestaral, protože vy s tím vaším skórem na tom botu, co jste udělali, já neříkám, že... Ježmarja. Šašku blbej. Kde je ten tvůj kamarád teplý? Nemáš ho tady? Nemáš tady toho teplého čogata? Chudáku, vole. Ach, už bychom měli začít kupovat nějaké itemy. Máme furt jenom základní kraviny, které na ničem nejsou. Dobře, no uděláme to takto. Půjdem. Wukonga, zastavíme Wukonga. 5-0, to asi nezastavíme. Neva! To je v pohodě, sorry, Neva! Však jo, jen jsme to feedli. Ten Jax. Jax tuším taky feedí. No. Ne, moc, ale feedí. Ten Azir, ten se sobě nějak myslí. You
Jak to udělal? Vypadni, vole. Bot jsou prostě retardi, no. Kde vzali tu věž? Jo, já jsem přestal vnímat Talona, co jsme byli na midu, aha. Tak to jo, to je jiná. To je šmejt, se nezdá, kolikátka, devítka. Se znafarmil, co ty? Chudáku, no. Jak můžou feednout to? Aha. Mluvím, já mám takový nulový damage. A jako kdo ho zabije, když má 5-1? Tak borci, vy si neuvědomujete ještě, že ten feed fakt dělá hodně. A tě ještě zabije. Ano. To se jak zabiju Akali, tak je to blbý. Akali to tu má. Jediná výhra, my tady máme kill jenom já tak, ale... Godlike, za chvilku to bude legendary. Tak tam nemá cenu ani TPčkovat. Mě se ptej. Není tu. Jasně, že tu je. A bude provokovat. Chudák jeden. Ten Wukong, no, ten je feedlej, co? Borci, feedli jste si, tak máte, no. Azir. Ten Azir mě tak provokuje, on prostě dokáže s 10 životama někde být a prostě furt damageovat a k němu se prostě nedostanete. A co tam uděláte, borci? Ok, coolové, že? This way. Byla taky ježí. Možná dobrá ultimace se. Mogu se jen zašpěr. Rošťák? Rošťák? To jsem byl teda rošťák. Jdeme na ten spavní. Borci, přestaňte to feedit.
Zničil tu je, jo, tak to mají hned, ještě tam je třetí kamera. Dobře. Ty vogo. Mluví ten trž mi toto vzal na basic. To možné. Proč jste ho feedli? Ukom nám tady jde. No. Ty lol, jak mě smazal, ty vogo. Jsem neměl nárok vůbec. Executed, vy jste se ani nedotkli. Legendary. Legendary Wukong. Tak to vám blahopřeju k vaší práci, borci. Udělali jste z Wukonga Legendary Wukonga. Sivir první kupé Bloodlister. No. Co na to říci? My jsme to nepodělali. Jax. No, tak to je skoro týmu, to je skoro. Či buďte na tom midu. Jako já nechápu, co sem lezeš ty vůbec. Když tady jdu já. Ještě se vysmívá, když ho feedli. No jo. To bylo pro dnešek vše, dámy a pánové, a uvidíme se u příštího videa. Naschledanou.